Ahoj, lidé dobří. Tak dneska nezačneme cibulí. Dneska začneme bramborama. Tentokrát je nebudu vařit ve šlupce. Tentokrát si je nejprve oloupu, než je uvařím. Oloupané brambory si teď překrájím na menší kousky. Brambory jsem si dala do stané vody uvařit do měka. Teď přijde na řadu ta naše slavná cibule. Teď mám tady tu nádheru, co jsem dostala, tak já si to přeberu a tyhle ty nádherný kusy, velikánský, si schovám na pak, ten je, podívejte se na něj, ano, tenhle taky. Koukejte na to. Tak jak já to tam. Ještě tenhle je. Koukejte se, ten je. Dívejte na to. Tak ten si tady taky takhle dám. Tak.
asi ho tady dám. No. No a co tenhle? Podívejte, to je nádhera. Ale ten už se mi sem nevejde. Tak jak já to, co já s tím udělám? To se vejde takhle. Tohle takhle. To takhle. Takhle a takhle. Jo. No. Tak. Tak tady jsem si narovnala. Ty si dám na stranu. Ty si udělám zítra. Aby tyhle ty, z těch bude dneska k obědu smaženice. Krásný křemenáč, koukejte. A tady, ten jeden, tomu se uloupla hlavička, tyhle dva zůstaly spolu. A ještě křemenáč. Já jsem křemenáče naživo v lese neviděla, ani nepamatuju. A tady jich je 2, 4, 5 křemenáčů. No, hned jsem mu ulomila hlavičku, ale jak je čistý, dívejte. Úplně je mi líto do něj zaříznout. Koukejte na něj. To je co paráda. Čistěnkatej. Brambory jsou uvařené a slité, tak teď je promastím. Solit nemusím, vařili se ve slané vodě a trochu ještě uchnu.
Tak. Tím mám připravené brambory. Dala jsem si spěnit cibulku. A teď na tu cibulku přihodím ty houby. Ale teďko hlavně, ať to jde do hrnce a ne okolo, jak je mým dobrým zvykem. No, už je to tam. Řípky jsou zdárně v hrnci. Okolo mi upad jenom jeden kousek, to je úspěch. To je vítězství. Řípky si posolím. Oni si pustí svoji vodu, jak doufám, ale tyhle jsou docela suchý. Oni si toho asi moc nepustí. Přidám houbové koření. No, už se to smrskává. Už se to smrskává. Tak já pro jistotu podleju trochu vody, protože ty hříbky chci aspoň 10 minut dusit. Tak, zmírním plotinku, aby se nám nestala nějaká kalamita. A dusíme. Tak, hříbky jsem podusila. Tady jsem si nachystala 5 vajíček. Plotinku vypnu, hříbky si odstavím a do těch hříbků si teď vyklepnu těch 5 vajíček.
Kastrol. Vrátím zpátky na plotinku. Tu plotinku jsem znovu zapnula. Teď ta vajíčka musíme vysrážet. Vypínám plotinku. Přikryju. A nechám dojít. Tady máme náš oběd. A protože z těch tří jenom jeden baští houby, tak jeden má houby a dva mají párky. Tak, lidé dobří. Dobrou chuť.